lidi, vítám vás u mého prvního videa. Tady je Jirka65 a zahrajeme si hru Slither.io. Takže jdeme si pojmenovat. Pardon. Tak, hotovo. A jdeme hrát. Takže zmačkneme a hrajeme. Zase se o nás teď někdo. Takže ho jdeme sežrat. Mňam. To je dobrota, mňam. Tak. Nagača. Takže poběžíme, jako spíš poplavíme a ukroužíme. Po první zabití jdu hrát Minecraft. Jenom tohle, jestli jsem to říkal na začátku, to je moje prvňoučké video. Takže se zabiju, jdeme hrát Minecraft. Takže uvidíme se, až budu, nebo ještě to můžeme nechat, kdyby se nám to trošku vyvedlo, ale tohle bych chtěl zabít, rozhodně. Tohle bych chtěl, ten vypadá velce a bylo by z něho dobré maso. No, vidíte. Už je mrtvej, takže máme 4 tak můžeme být v tabulce. Když zabijeme ještě násilník, pořádný veliký, pořádný, také pořádné, jsme mohli zabíjet. Se zabij. No tak jsem se zabil a jdeme natáčet. Tak jsme tady a jdeme hrát teda ten Minecraft. Vytvořím svět. Takže survival easy. Tak a můžeme jít. Pojďme že načítaj se to. Prosím, by byl aspoň dobrý svět. Aspoň les někde blízko. Takže jsme na les. Tamhle možná dobře. Opla. Au. Tak, můžeme vždycky se zabarikádujeme. Ozvu se vám, až budu mít dost, aspoň dost dřeva. Takže tak jo, mám 12 kousů. Já bych mohl natáčet s vámi. Tak, teď si uděláme libovolný maličký baráček. Dveře. Pardon, jste zahluk a takhle to chtělo. Ale bych to mohl nechat.
jo. Takhle malinko. Se vidíme na mapě, protože jsem malinký mináček. Teď se zakopeme. Tak, jdeme. Jdeme hrát. Dneska bychom, no tak jo, dneska uděláme kreativní video, takže zabarikádovat, tak ahoj a uvidíme se u příštího videa.